Hit Radio FM. Přátelé, zdraví vás ranní show na Hit Radio FM, můj kolega Marek Leština a můj kolega Kamil Bílský. Vy jste ale nenažraní. Omlouváme se, že to tak musíme říct, ale vy nám vždycky sníte snídaní pro lepší náladu, kterou vám vozíme až do práce. A tak jsme se rozhodli, že si dneska uděláme koblížky vlastní podle našeho kuchařského boha. Přesně tak, my ho máme hrozně rádi, je to Láďa Hruška, ten vaří levně, chutně, zkrátka dobře, vychází nám tady jedna kobliha cirka na korunu 50. Takže můžeme začít. 3,5 hrnku hladké mouky. Amen. Když nemáte půlku, dáte tam štěpku. Přesně tak. Tak. Jeden hrnek vlažného mléka. Máš mlíko? Mléko mám. Je, to není mlíko. Pardon, my vaříme poprvý. Teď to musím vysypat nějak zpátky, počkej. Aha. Takže, jeden hrnek mléka. Vlažného, chceš? To je jaký skyský, no to jedno. No prosím tě, opatrně, to si radši přeleju sám. Ano přátelé, že byste nám... Pejsek a kočička vařili. Tak. Třeba důležitá věc, vemte si něco hlubokýho, ať vám to nepřeteče. Tak, teď jeden žloutek. Ty, takhle to dělají v televizi. Viď? A mně tam furt zůstává ten bílek, člověče. Trenér národňáku. Karte je tam. Super. Tak to zahodíme. Samozřejmě pozor, důležitá čistota. Tři lžíce cukru. Tři lžíce cukru. Tak to máme tady, dočí čistili. A on lak od boka. Jeden, dva, tři. Dobrý. Půlku másla. Půlku másla. Nebo je to jedna pětina? To je jedna pětina. Aha. To je rozdíl. Jedna pětina. Tak, to byla tak jedna pětina. Co tam máme teď? Špetka kus soli. Sůl, ano. Špetka soli. Dobrý, dobrý, dobrý. Jeden vanilkový cukr, ten mám rád. A ten si dáváš na konci, jo? Vláďa Hruška píše třetí odzadu. Já to tam dám. Cukr máš rád, jo, říkáš. Kostka droždí. Kostka droždí. Jsem taky zvědavý, jestli ukousneš. No tak to mám celou kostku, že? To mám celou, že jo. No. Tak. To zahňahňáme. No a pozor, to nejlepší nakonec. Lžička rumu. Když to mám lepší, já už možná mám trošku. Lžičku rumu, tak. A jdeme na to, přátelé. Teď z toho uděláme těsto, jo. Takže hňácej, hňácej. Celý to jakoby spoj, rozumíš? Je to trošku těstovatý. Vůbec. Není, tak já tam dám ještě trošku mlíka. No to právě ne. Vůbec. Tak trošku ještě trošku rumu, no. To bylo pořádně tak. Mhm, teď si myslím, že se to propojí. Je chvíli, kdy z toho půjdou udělat koule, dá se říct, že to je hotový. Já myslím, že budu hotovej. To není těsto tohleto. Je to bude, ale drží. Ne, ono drží. To, vidíš to. A teď Láďa Hruška radí, nechte půl hodiny kynout. Dobrý, tak necháme kynout, jo? Láďa by měl radost. Po půl hodince nám těsto krásně vykynulo. No, přesně tak. A teď už by se mělo jakoby rozválet tady na plech, jo? Takže válej. Válím. A já připravím hrneček, protože takhle velký koblihy budeme dělat. Takhle čistý hrníček. Máme tady pečící papír, to je důležitá věc, samozřejmě je důležitá ingredience, která je zapotřebí. Krásný kolečko. Ano, přesně tak, tak já budu vemu takhle. Hezky vemu to kolečko. Vládě radí, dejte tam mezi to marmeládu. No, dobře. Jo. Jo, takhle a druhým příkladem. Ano, takže budeme dělat pouze tři kobly. Jo. To znamená,
teď si umyju ruce. To je hygiena samozřejmě nejdůležitá. Ty vem marmeládu. A jak už nemáme žičku, tak to vám dej prostě u dvuka. Jo? Tak. To si tam hrábni, jo? Zhruba takhle. Tak, zhruba, no. Ochutnáte. Dobrá. Hmm. Jaká je? Marmeládová. Dobře, ale rybízová nebo třešňová nebo... Brusinky. Dej tam toho víc. Takhle krásně se nám připravily tři koblíčky, které já teď dám do předem vyřádé trouby. Tak. A, já jsem to na odlobě, aha, tak. No. A jedem. A čekáme. Teď už jenom čekáme. Po 15 minutách máme hotovo. Vydáváme koblíčky. Káž? No. Nevím, no. Tak jedna se nám trošku rozpadla. A tak, ale takhle, já si myslím, že když to pocukrujeme, tak to bude ready, jo? Znamená, dáme trošku cukr. No. A jedna, hele, jak Jirka babica. Víš, takhle to seště. A hele, musíš tady. Jo. No, to už bude ono. Tak. Nezbývá než ochutnat. Jakou si vybereš? No, já jsem musel tu notu. Tak já třeba tohle. Fuj. Mě to plivnul do to. To je hnus pělovej tohle toho. Chápu, proč to vypliv. Maximálně pro tvýho psa potemná. Ale to mu to chutná, člověče. Hele, pes to žere. Tak to je v pohodě. Jarečku, tady máš, pojď. Hop, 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 pojď si. Tady máš, no pojď onem. No pojď si onem kousnout, pojď si onem kousnout. Ta je výborná, toto strejdové upekli. No, já si myslím, že ideální, ale budou ty, co rozvážíme ve snídani pro lepší náladu. Podívejte se na to, jaká je to paráda, tak to je zkrátka dobře pro píci. K tomu kafíčko od Tasima. No a nezbývá, než vám popřát, vem si. Beru si našeho kuchařského mohla srhávám a vysoutěžte s Hitrádiem FM o snídani pro lepší náladu. Dobrou chuť. Snídaně pro lepší náladu s Hitrádiem FM. Hitrádio FM.